No, neskoušel jsem ještě video. Aha, no, tak zkusit to jakoby. Hele, mě neber, prosím tě, buď ta chodná, jo? To je video, a vlastně on funguje i vlastně ten, veď, fokus. Vem tvoji rodinu a... Ale on se zpomalí, to je dobrý, aha, ono to nestíhá zaustřelovat. Dobré, jako na toho no, nejde. No. Bičku, bičku, ať nás nechá, no. To vypadá, že to je dobrý nějaký, jo? Jak říkáš to video, že to nějak ani... Na ní netrhá, dívejme do video, vidíš to?